nás dárek párek, právě jdu do nákupáku koupit dárek pro Neočo, tak pojďte se mnou. Jo a já mám úplně mega vánoční náladu. Letos jsme se s holkama dohodli, že to uděláme trošku jinak. Takže si každá někoho vylosujeme a tomu dáme dárek. Já jsem si vylosovala Aničku. No, to bude těžký, ale já to zvládnu. A teď jdeme do obchodáku. Já se těším. Snad bude mít Amálka z dárku radost. I když ještě nevím, co jí koupím. No nevadí, držte mi palce, lidi. Takže právě jdu kupovat dárek pro Anetku. Už přesně vím, co jí koupím. Ja. Tak pojďte taky. Čau. Kdo mi volá? Ano? Haló? Haló? Eni, zde je tvá nevýhoda pro nákup dárku. Jaká nevýhoda? Tvůj dárek musí mít růžovou barvu. Ježiši, ne, ale jako, no, tak jo, no, tak děkuju, no, tak nashledanou. Tvůj dárek musí být v maximální ceně 300 korun. Na nákup dárku máš pouze půl hodiny. Dárek, který koupíš, nesmí být oblečení. OK. Dobře. To nejsem šťastná teda. To je blbý. To nevím, jestli je dobrý, ale mám celkem radost, protože já se tady vyznám, takže musím být hodně rychlá. Speeding Áňa, jdeme na to. Tak jo, já jsem se rozhodla, že to všude tak nejdřív jako okouknu a pak se tam když tak vrátím, protože podle mě je to takhle nejlepší, že prostě budu vědět a pak se tam když tak vrátím. Pomoc, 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 já vůbec nevím, kam jdu ani nevím, kde se nacházím právě. Není tady nějaká mapa, jakože já vím, že by tady měly být mapy, ale já prostě jsem asi slepa a já to nevidím. Já se strašně bojím, že nakoupím něco a pak toho budu litovat. Tady vidím, že asi úplně nic nebude. Koukejte, tady mají takový tlapouštáře. To je mega hustý. Tohle to je třeba úplně úžasný, tyhle hrníčky. Myslíte, že je to takový růžový? Ne, podle mě je to takový dofil, a škoda. Tak jo. Škoda, že nejde koupit tohle. To bych hnedka koupila. To byl nejlepší dárek. Já určitě nejhezčí. Kdybych měla Amálku. Kdybych měla Amálku. Tohle je úžasný. Prostě já nevím, co říkáte na tohle zkušení. On je velký, zelený, roztomilej. Potká se tady naše fanoušky. Čau. A tohle? To je taková starorůžová a do toho se může dávat prostě co chce. Prostě takhle, tak jsme v Sinsay a jeho jo, já vím, že tady je oblečení, ale jsou tady i kraviny. Hele, já se teď jenom jako koukám, když jestli bych nenašla něco lepšího než toho Squishmallona. I když ten Squishmallon byl jako fakt jako top. Overálky! No to nevím, jestli by ocenila, ale je to vtipný, nebo tohle třeba. To byla pěkný silák. To by se hodilo. A na tom je i styč a je to takový jakože víc růžový. Je to růžový. Já prostě tady chodím a přemýšlím nad tím, jestli to mám koupit nebo ne. Ale já fakt vím, že bych jí tím udělala velikou radost. Teď jdeme do Nami Nana. A jdu se podívat, jestli tam něco nemají. Našla jsem tady mega dobrý balící papír, protože jsme dvítkem půl a my jsme vlastně s holkama jakože já jsem tygřík, Eni je půl, Nelčo je prasátko a Anetka je i jáček, takže to jsou úplně mega hodí, takže ho asi vezmu. A já teďka prostě nevím, já mám asi 10 věcí, co bych jí mohla koupit a prostě já nevím, co je pro vás lepší. Tohle nebo tohle. A nebo ten plišák. Lidi, jdeme asi pro toho Squishmallona. Tak zatím koupíme ty papíry
a pak se rozhodneme. Jdeme do bambule koupit papír, že tam jsem zahlídla pěkný papír. Já jsem ztracená, já nevím. Mně teďka napadla jedna věc, že jak mám i ten papír, jakože s Marínkem půl a Iáčkem, tak protože Anetka je jakože Iáček, tak tady mám i takový kušáka. Ale nevím, jestli už takovýho nemá, že jo. Obrze jsi mi pěra. Já fakt říkám na všechno, co je růžový úplně. To by si hodila, to by mohla. Ha, pomoc. Hele, je tady pořád. Co by na mě? Toto se jí bude extrémně dostane medvídek půl. Takže ano, tenhle ten papír balící. Bere. Tato mikina je podle mě dobrá, protože Anetka má ráda tuhle tu melody a je i taková oversize. Anetka má ráda i oversize, takže mi přijde hodně dobrý. Ale ještě nevím, jestli vezmu. Já jí koupím asi toho plišáka. Jo, já jí koupím toho plišáka. A to už říkám fakt. Jo. Jo. Já jí ho vezmu. 3, 2, 1. Beru. Možná Anetce koupím tohle, protože to mi přijde fakt hezký. A myslím si, že by z toho měla radost. A je tady i k tomu taková houbička, což mi přijde mega dobrý. Musím koupit, ale nechám to tady a uvidíme. Takže tohle to vítězí, jdu to zaplatit. Ahoj. Super. Ahoj. Jdeme se zeptat do Dijkmanu, jestli tam, jestli nemůžu jenom krabici od von. Tak jo, asi vezmu Anetce tohle, podle mě z toho budu mít velkou radost. Tak já to jdu zaplatit. Tenhle je moc fialový. Co tenhle? Tenhle je dobrý, podle mě. Takže vycházím tady z Otomaniku a mám krabici. Konečně mám nějakou krabici, jupi. Takže mám to už jako nakoupený. Koupila jsem tašku, takovouhle hezkou kytičkama. Pak teda ještě náhradu jako balící papír, protože jsem nejdřív koupila balící papír a až teďko mi došlo, že bych mohla koupit i jako tašku, protože by se to tam mohlo vejít. A teda toho obrovského Smush Malona, z kterého si myslím, že Amálko bude mít velkou radost. Tak jo, už to mám zaplacený, mám to všechno to a já jsem asi hotová. Jako nakoupila jsem hodně dobře, takže jsem mega pyšná na sebe. Tak jo, a snad i Anetka bude mít radost. Tak jo, tak zatím čau. Mega hezky zabalený. Co je pro mě? Tak tohle je pro tebe, Annie. A Mili, tohle je pro tebe. A ty máš tady. To je mega hezká. Ten vypadá mega dobře. A my. Ten je mega velký. Nešlo to moc dobře zabalit, ale nevím. Děkuju. Pro Aničku. To máš lička, to je hezký. Tak jo, tak jdeme rozbalovat? Jo. Tak jo. Wow, mašlička. Ale ty jsi to ještě zabalila do balícího papíru. A Malka to taky praktivně zabalila teda. Mně se strašně líbí ten obal, to je totiž já. Já jsem zvědavá, co tam bude, protože je to úplně obří. Tak 3, 2, 1. Co to? Co to je? Ten žlutý medvídek s tím sluníčkem na pupíčku.
Děkuji vám! Lolitíme, i vy jste asi právě teď u stromečku a jste natěšený, co vám asi Ježíšek přinesl. Tak ať tam najdete to, co jste si přáli. Užijte si Vánoce, celé vánoční prázdniny nejlíp s rodinou a hlavně ať jste šťastní. No a my se na vás budeme těšit v roce 2024. Hned po prázdninách začneme chystat novou bláznivou show a moc se na ní těšíme. Veselé Vánoce a šťastné!